tam dělal? Nebo ty vole, kapitáne, to bylo. Kapitáne, vy jste nejlepší kapitán všech kapitánů, pane Price, děkuji. Já bych vás líbal, nejlepší loadout. Petře, co tady? Co je? Teď máme točit video. Kolik je? Ježišmarja, který? Kapitáne, proč to mi to nedej? Proč to mi to nedej? Dejte si booster, kurva! Jo, jinak lidi, máme tu nový potácky, takže kdybyste si chtěli objednat ggbooster.com/bender, tak tady máte k tomu i skvělý potácky rovnou. Nejlepší na světě! Jinak já vás vítám teda u dalšího videa. Já týden v kuse tady pařím Warzone, protože musím na expity zbraně, že jo, zítra to vychází. A pod dohledem kapitána Price mám nejlepší loadouty ready. Plus mi řekl, že musím mít na střelnici se zastřílet, ať si to vyzkouším v reálu a jsem fakt ready na ten Warzone. A až se zastřílíme, tak tady mám speciální překvapení, mystery unboxing, to je co uvidíte. Petře, je to v názvu videa. Jo, aha, dobře, takže Nvidia RTX 4080 MSI Gaming, nebo tak nějak se to jmenuje. Zjistíme, jestli to vůbec narvu do toho kompu, nemám tušení, doufám, že to půjde. Ale do skicu jdeme, protože Delta už je na střelnici, musíme rychle. Jdeme, jo. Jo, já se přilíhnu po cestě. Počkej, kam ty jdeš? Já jdu s tebou střílet. Nemáme dost odběratelů. Až budou odběratele, až budou lidi dát odběry, tak můžeš jít taky. Aha. Takže to zařiď. Jo. Takže... Takže dejte odběr. Ty. To je... To je čo? Takže lidi, jsme na střelnici, máme tady našeho gunmastera. Takže z čeho budeme střílet, pane? Ze zbraní? Do toho jsi vlastně nejznámější voják, viď, v České republice. To nejsem, podle na mě. YouTube. No to právě vůbec nejsem. Jsou to zase vojáci, kteří hráli v pornu, takže možná... No, ještě máš čas, hele. PPQ, Walter. Pak tu máme Uzinu. To bude trochu komplikovaný, říkal pan. Gangster Gunna, naši oblíbenou... 34, která hezky kope. To můžeš říkat ve svých bejvalek, že jo, že hezky kopou taky, hezky dostal kopy. No. Takže první gana, Walter PPQ, Navi. To není v CVDčkách, ale. Máš tam 6 nábojů, 6 nábojů, no. Počkej. Nedostal si důvěru lidu. Mám o ten první shell headshot. To je dobrý. Já jsem včera hrál. Ale víš, co je zajímavý, že jsi strefil sem, pak dvě sem, takže jako docela dobrý. A pak jenom... Hele, já jsem včera trénoval CODčka. To je správný. NVčka. První zbraje, co jsem si vyhodil na zlato. Uhádneš, co to bylo. Dvě první zbraje na zlato, co jsem dal. Tiska. Brokovnici byl hlavně jako snipu na dálku. A revolvery jako broky na blízko. Tak... Takže variace zbraní v CVDčkách je... Počkej, proč to nekomentuje, kámo, když nastřel to samý, co ty? Jenom mám jenom jednu bílý, ne? Já má tři, takže jsem prostě... No, takže jsi jak řekl... Netflix, vole. Teď teda 20 metrů, budeme teda mířit. Jsme moc dobrý na 15, takže dáme 20. Netoč to. Šest, máš všichni v terči. Určitě jsem si dal GG Booster, lidi. Já to nechápu, ale ty vole. Já tohle nechápu. Stojí kod Bender. Jo, nejlepší energiťák. Energiťák. Energy drink. Jo. Bych si ho dát teď hned. Ukaž. A pak jdem na 44. Čum. Já bych si ho chtěl dát teď hned. Au, to bolelo. Co? Jak to bolelo? Se rozklepalo moc. Dobrý, Brunele, dáme si soutěž teď. Dobře, tak co? Tak zasuň. Ano, to dělám taky doma. Tak, otevřel jsem další level, takže máme tlumič. A máš i silnič u sebe. No, se... tlumič, silnič. A nás tam něco střelování policejní helikoptéru. Prostě tam je silencer. Měli by tady udělat díru do toho. Ne, oni jsou oni se tam dají dát zvedný mířidla. Wow. Nic se... Vás vadas? Ale to je docela fakt tlumený, jako je, že to znát. Jo, můžeš střílet bez sluchátek.
Jako tohle, já tohle nechápu, ale. Já tohle nechápu, kámo. Vanilla Care. Kámo, prostě. Hrál jsem včera 6 hodin Call of Duty. On to fakt drží jak péro, prostě, a vždycky nastřílí, ale vždycky, vole. To prostě, já to nechápu. Já to nerozumím. No, prostě vezme a nastřílí tohle, vole. Hej, on, já vím, jak, čím to je, on jak šilhá, tak je schopný jedním okem zahrát. Já to nechápu. Ty, že střílim za rok, ty vole. Dva, tři, čtyři, pět. Pěkná šíša. A ta první šestá mi uletěla. Smířil, víš co, já ne, no. To je přesně ono. Jo? Jo? Big bada boom, snake shot, jedna. Jak máš ty palce? Tak, abych je neměl, aby mě to nekoplo, vole. A nemám rád střílet tady z těch zbraní, protože ono to fakt jako bolí, no. Co jsem, jaká slepice nebo co, ty vole? Jo. Mám všechny v černým. Tohle je fakt těsný, no. Chtěl bys tohle nosit? Ne. Ha, což horší, ha. Kurva. Jo. 10 let trénu v armádě pro tento moment. Yes. Sice, abych byl lepší jak postižený dítě. Sice je blbý, že jsi mě vlastně předtím přestřílel z mojí vlastní zbraní, ale to bych nepočítal. Tohle je devítka, když tak, tohle je 44. Myslím, že už jsme to ukazovali, ale já to ukážu vždycky. Tohle je delta, tohle jsem já, jo. It's using time. Vlastně tyhle ty zbraně jsou open voltový, že jo? Open worldový. Jako Red Dead Redemption. Jo, vidíš dovnitř, to je hrozně. Dávám to správně. Jo, dáváš. Fakt? Petr, kdyby si to obrátil někam. Dám tam správně ty nápoje. Vy to střílil na druhou stranu, to je hodno. Horem to tam tlač. CJ Mervy Cohen. To jsou hrozný, kámo, to prostě já s těma, já nesnáším takový ty M4-kový mířidla, jak máš prostě kruh a vepředu čárku, to myslel debil prostě. No já jo, jsem tě nevnímal, já jsem mířil na ten střed stejně. No, střílel jsi stejně jak já, prostě jsi namířil na střed, no. To je hrozně takový plechač. Je to strašně těžký, ve. Ale to uvahu to, že jsi se na 20 metrů trefil skoro bez míření, že jsi to tam prostě poslala. Myslíš? Je to v ten přijde. To funguje vlastně na bázi toho, že tam je jenom jakoby bolt, který lítá dopředu a jakoby hned jak to zavře, tak vystřelí jakoby, že to celý jakoby plácá od toho náboje, že jo? Něco jako kuličkovka. No kámo, každá kuličkovky jsou mnohem složitější, ty vole. No. Rozebíral jsi někdy airsoftovou zbraň, ty vole, elektriku, to je mnohem těžší, než rozebrat jako normálního chvera, vole. Tak, přesunuli jsme se na dlouhou 100 metrovou střelnici, máme tu 5,56. Co to je, nějaká MK, co to je Hecklerenko? To je AR-15, vole. Přesně to, co jsem říkal. Máme tu i spotter scope. Ono, vidíš, co tam padlo tady na tom displeji? Ale já ti chci dělat spotera, vole. Tak jaký mám vítr, prosím tě. To uzavřeme v tunelu. Nastřelovací střelnice znamená co, že si nastřelují zbraně. Jo, tady se nastřelují optiky. A existuje i zastřelovací? Jo, no, tam postavíme Petra a pak se to změní. Jak jsi říkal, že ti to lítá, Delta? Dopředu to střílí tam. Tohle je 5,56. Nebo 2,23, prosím vás, 2,23, jo, jenom aby mi tomu rozhodli. 2,23, samozřejmě civilní verze. A tohle je 7,62. To je Kalašnikov. Jo, 7,62x39. Tamhle je snipa z 308, Vlašku. Tak, jdu střílet teď já zase. Počkej, Peťo, počkej, to je nějaký týpek, ty vole. Počkej, to není terč. No, tady nahoru si myslím, že to je tvoje.
Mňam, mňam. OK, další kolo, že ty zbraň, máme tu AK-47 Kalašníkov, takže jedem. Jo, dobře. Jsi jako netrefil terč, vole? Já nevím, no, přitom nejvířím v čího. Kámo, ty jsi netrefil. Jo, musíš to zmínit třikrát ještě. On netrefil terč, ne? Řekneme ty přímu tam. To AKčko je nějaký nepřesný. That was weird. Pěkně. Ty AKčka jsou přesný, proto se furt používají. Má tam attachmenty dva, vidíte. Já jsem koukal, no. A to je ten vertikál, víš? To je na hipfire, ale delta, to není moc dobré. Ty. A jako poslední tu máme tuhle snipku M1 Garant. Nebo to je karka, ty vole, delta, já se teď nevím. Ne, to je karka, to se předmíná. Kar 98. Aha, já jsem úplně debil, sorry. To je vtipný, to začíná jako zoomem tam, kde vlastně končí to AR na 6C, že jo? Trefil jsi vzduch? Fucking hell. On one hit. Pro 10. Wow. Takže skoro, skoro čistý střed. Sniper trénink máme za sebou. AR-kový trénink a pistolej trénink. A pokud se vám to bude líbit, tak příště zkusíme ještě broky. Vyloženě jenom shotguny, protože k těm jsme se nedostali. Co na to žena? Co na co žena? Na tohle žena co? Jakože mám zbraně doma nebo co? Ona chce mít taky zbroják. Tohle je normálně moc ne. Puška 30. A optika s doplňkama, já nevím, 45 dohromady třeba. Takže vy máte fáby vlastně jenom proto, že máš doma zbraně. Jinak bys měl třeba Superba. Jako jo, třeba 100 litrů v tom mám. Co jdeme dělat jdeme, teď? Jdeme na Warzone. Ne, jdeme teď, jdeme se připravit na ty Warzone ještě pořádně. Tyva, kde je ten Petr? Máme měnit grafiku? Peťo? Peťo, kde seš, co? Co je? Co se tady děje? My si dáváme jenom koupel ještě, jak jsme dělali včera u Hanze na videu. Aha. Já hned přijdu tam, dej nám 5 minut. Proč rušíš, vypadni. Počkej, jo. To se točilo včera, Peťo, co tam máte dneska? No mě se to líbilo a já jsem tu manu ještě neumyl, ne? Co jí bude do Vánoc, vole? Vypadni už, k***a. Uhol, líbí se ti to. Tak jdem na to, Tome. Kde je Tomáš? Tomáš říkal, že už toho dneska viděl dost, tak radši šel domů. No nic, jdem na to. Jdeme na to. Jdeme se podívat, co je v téhle kráse. Už se těším. No, pomoc mi, vole. Tak jo. To zajebány jak svině, fuj. Já mám sanitol. Vy jste zapomněli, že máme podtácky. Prosím, nesujte mě, jo. Já to tady jenom trošku přetřu. Jo, ty vole. Musíš se přibližovat, netoč to, vole. Ježíš Maria. Co děláš? Nic. Přestaň otvírat dveře do temné komnaty, Snakesy. Jirka říkal, že se to jednou za měsíc má čistit, ale podle všeho to stačí jednou za 3 roky. To je dobrá reklama, ale můžete vidět, že grafiku od Nvidia si dokáže vyměnit i naprostý idiot. Tak lepí, vole. Páto, když jsem ten kompět tak odpadal. Tí. Prašo. Já to nechám radši bejt. Tohle dostane Tom. Tomáš, který chudák ještě teď edituje videa na 1080, teď dostane tuhle tu krásnou mašinu DMSiKa. Takže mám 2x snímků. Ale čistit ji nebudu tomu. Radši. Tamhle to bych chtěl ještě vyluxovat. Fuj, to není, ten lux nezežere, vole. Tady mám toleťák příhodně u počítače. Jasný. Co jsem byl na stydlej. Když jsi na stydlej jenom? Já jsem byl na stydlej trošku. Nebo je tam průběžně. Já jsem na stydlej často, víš, tak 3x denně.
Kámo, tamhle ten prach je ale úplně odporný. Jaký myslíš? Netoč to zblízka, vole! Tu mám Intel od Pi. Mám tu i7 2700K, Intela já mám v kompu 8700, ten upgrade bude asi nepatrný, dejme tomu malinký úplně, co jsem koukal na srovnávačky, ale tenhle ten procák to pravděpodobně bude battleneckovat, pokud pojedu na nižší rozlišení, pokud to vytáhnu na to vyšší, 1440p plus, tak by to neměl být takový problém, což já takhle hraju. Ale věřím, že tam ten battleneck nějaký bude, proto jsme dělali porovnávačky, jak co běží na 380 a jak co běží na 480, ještě se podíváme pak. Vyměníme nejdřív procák. To bude zajímavý, pane. Čeho mi být vedro trošku. Taky. Taky se bojí, že to potřebuji. Další problém mám poruchu mluvení. Ta základní deska, co mám, tak do ní dám maximálně právě tohle tu 9700 nebo 9200 maximálně, možná nevím teď. Ale bude potřeba podle mě do roka upgrade, jenže tam mám tolik dat a tolik věcí, že to teď fakt nechci hrotit. Tyba, to jsem práší, kámo. Dobře. Musím to dělat na balkoně asi, že jo? Aspoň nemusím měnit pytel, víš co? Jo, no si vždycky takhle vysvětlí. Takhle se ušetří lidi, to je tutoriál. Musíme být spořivý. Vidíš mě přes ten dým? Takhle jak s plínou, vysypete a použije se znova. Mám to. Ano. Je to v p***i, úplně jsem to p***l všude, kde to může bejt, ty vole. Ne. GGBoost.com, Silicon Banda. Máme tam procák. Doufejme, že dobře. A teď highlight nerdího roku, ty vole. MSI. Děkujeme MSI-ku za sponsoring tohohle videa a mýho nerdího života. Tak. Oh yeah! What is that? Podpěrka na kartu, podle mě. Special PCI. 3 konektory. Malý krok pro lidstvo, ale velký krok pro nerda. Oh. Oh. Yes. Není to tak obří, jak jsem se obával, díky bohu. My jsme to porovali s 380, je to dost podobná velikost. Na šířku by měla být stejně velká. Na výšku je malinko větší teda. A na dílku, no. Ale díky bohu není to tak hrozný. Jeden, druhý, třetí. Je tam za celko. Co je, Kupo? Prosím tě, teď zrovna ne, prosím. Já nechci vidět tvoji prdku. Co tam schazuješ? Jako je to na to, ne? Čuchni si k 380. No díky, vole. Tak. A zbývá nám poslední věc před spuštěním. Tyhle, to je zvláštní pin. Šup, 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 šup. Už na to nešám. Přátelé, je to tam. Konečně jsme to postavili. 480 a nový procák, takže jsem zvědavý, jak to poběží. Ale já vím, že vás to ani nezajímá, jak to poběží, jestli to vůbec bude fachat. Ale vím, co vás zajímá, lidi. Zajímá vás ty naše nový potácky, co jsou teď na shopu. Nejlepší potácky na světě. K nejlepšímu energy nápoji na světě. Takže ggboost.com, SiliconeBender a udělíte si hezký Vánoce, jako mám já, díky MSI-ku a Nvidii. Takže díky moc, předčasný dárek pod stromek a my se uvidíme ve středu na streamu Warzone na herním kanále, takže doražte. Čau, jinak ne, OK, dělám si srandu, my to teď jdem testovat a pokud vás zajímají ty testy, tak doražte na herní kanál, kde bude podrobnější testování prostě a výkon. Takže teď hned tam běžte, protože už je to ready. Čau, jdeme na to už, já už to chci zkusit. Dejte tam odběr.
Tak, jdem střílet z AK-47. Čisto Kalašnikov. Hle, ale to bys měl zahrát vážně, ne? Ok, lidi, další zbraň AK-47 Kalašnikov. To nejde! Víš, jak by tam přibyli ty komentáře, no. Prostě jak vidím ty lidi v ten táně jako nakopali. Ale já to neudržím. Ok, další Call of Duty zbraň AK-47.